Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Zdraví vás Vítek, posloucháte naše programy. Odbyla 19. hodina, to znamená, že jste si nás naladili a budeme rádi, když s námi setrváte i další dvě hodiny. Ladislav Jakl byl poslancem České národní rady, vedoucím úřadu Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, novinářem v Lidových novinách a 10 let také působil jako tajemník ex-prezidenta Václava Klause. Ladislav Jakl vstoupil opět politicky do povědomí širší veřejnosti kandidaturou do Senátu ve volbách v říjnu 2018 jako nestraník za hnutí SPD. V obvodu 26 v Praze 2 získal 2159 hlasů, umístil se jako pátý z celkového počtu 9 kandidátů a do druhého kola se už nedostal. Ovšem téměř nikdo netušil tehdy, že ho už za několik měsíců čeká nominace do Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Zastydla bizarní mánička, rozhulákala se nohá média, která nemohla přenést přes srdce, že už ta jediná možná demokracie nebude po jejich. A Ladislav Jakl bude u toho a bude jim do toho strkat frňák. Mediální monopolizace končí a možná se začíná blízkat na skutečnou pluralitu názorů dokonce i v médiích. Jednu takovou šanci jsme před skoro 20 lety zaspacákovali. Ovšem lidé už toho začínají mít plné zuby a to si může Česká stomatologická komora žvanit, co chce. Ovšem pravda a láska nám dává pocítit svou pancéřovou pěst a k fyzickému napadení Ladislava Jakla si zvolila i celkem vhodné prostředí příznačné pro tyto skupiny a kruhy. Napadení jeho osoby se totiž odehrálo v metru, v podzemí. Přece jenom na světle se tito milovníci pravdy a lásky usmívají, blahosklně kývou hlavou, s úsměvem rozdávají moudra a poučky o toleranci a respektu, ale sotva zalezou pod zem, skazují masku a ukazují nám svou pravou tvář. Vulgarity, odplivávání, urážky, výhrušky a nově i fyzická napadení. Ladislav Jakl, člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání a také šéf Centra společenských studií Institutu Václava Klause, je tady naším dnešním hostem, jak jsem avizoval na začátku. Pane Jakle, vítejte u nás. Dobrý večer, děkuji za pozvání, jsem k vám. Ale já bych jenom možná doplnil, že v tom vagónu z úpravy metra bylo světlo, takže zas tak až taková tma tam nebyla, ale my si na ně navzdory tomu za chvíli určitě posvítíme. Ale nejprve pojďme trošku chronologicky, pane Jakle, protože to je už přece jenom čtvrt roku zpátky, tak abychom si osvěžili paměť. Na schůzi poslanecké sněmovny konané 27. března 2019 poslanci volili dva členy tzv. Vysílací rady. Po Miladě Richterové a někdejším senátorovi ODS Richardu Svobodovi, jemuž skončil mandát radního, na tato dvě místa kandidovalo 5 lidí. Za ANO Vadim Petrov, za Piráty právnička Olga Ulrichová, za TOP 09 Milada Richterová, za ODS její někdejší mluvčí Milan Bouška a za SPD bývalý Klausův tajemník Ladislav Jakl, který byl nakonec zvolený. Úplně triviální otázka na začátek. Pro vás zvedlo ruku celkem 88 poslanců. Čekal jste to, nebo to zvolení bylo pro vás hodně velkým překvapením? No, když mi kandidaturu do Rady pro vysílání nabídli, po krátkém zvažování jsem to nakonec přijal, vůbec ne s nějakou zvláštní nadějí, že budu zvolen. Upřímně řečeno, dával jsem tomu nějakých 20-30%. A to, proč jsem do toho šel, bylo hlavně právě vůbec otevřít tu debatu o tom, jestli je snesitelné, aby ten svět kontrolovaných médií, státních médií a mediálních institucí, jestli vůbec snese nějakou pluralitu. A považoval jsem to za zajímavý test a taky za zajímavou příležitost k tomu, abych zase byl trochu víc slyšet i ve věcech, které se týkají právě mediálního světa, což byl svět, kterým jsem se kdysi zabýval velmi, pak trošku míň a teď už budu muset zase trochu víc. No a když potom proběhlo první kolo a v něm mi chyběly 3 hlasy, tak pravda, jsem trošku ty svoje vyhlídky trošku polepšil, ale ani tak jsem je neviděl jako přesahující 50%. Spíš jsem naopak počítal s tím, že najednou po té první volbě někteří, kteří to do té doby podceňovali a vůbec nepovažovali za možné, abych měl nějaké reálné šance, že se splaší a začnou jako víc buntovat a tak dále. To se sice stalo, ale jak je vidět, ne dostatečně a nakonec jsem těsně prolezl.
Proti vám důrazně vystoupila ČSSD, například šéf poslaneckého klubu Jan Chvojka se nechal slyšet, že jasně sdělili hnutí ANO, že by nebyli rádi, aby vás ANO podpořilo, nebo exministr zahraničních věcí Lubomír Zaorálek pronesl, že není pro, aby tito lidé, tedy míněno vy, tito lidé, nevím, kdo to je tito lidé, dostávali prostor k ovlivňování činnosti médií. Hřálo vás na osrdí, že zrovna ČSSD se proti vám takto vymezovala, což značí, že jim fakt lezete na nervy. No taky samozřejmě, já teda pana Chvojku neznám, nikdy jsem ho neviděl a nejsem si jist, co vůbec o mě ví. S panem Zaorálkem, to si pamatuju, poslední naše setkání bylo v televizi Prima, kdy i mě obvinil v podstatě z kriminálního jednání. A tak jsem odpověděl, a oni nás drželi v oddělených studiích, takže... Vás nepokousal, jo? A já jsem na to odpověděl, že víc se k jeho otázce vyjádřím, až bude blíž a nebude mít brýle. A takže možná i s touto vzpomínkou reagoval, a jinak na tu vaši otázku. Za prvé, sociální demokracie je levicová strana, je to kolektivistická strana, přeje si velkou roli státního sektoru, což je úplně přesně opak, co si přeju já. Já jsem individualista ve všem, co kdy říkám, mluvím, píšu, tak hájím individuální svobody a přeju si redukci státního sektoru. A tedy si ji přeju i v médiích, když jinde, tak by to mohlo být v médiích jinak. A tudíž je jasné, že pokud zrovna i v téhleté oblasti mají nějaký zájem a celkem konzistentní levicový, tak si přejí, aby, myslím, že kdyby bylo po jejich, tak by ani žádná soukromá média nikdy nevznikla. O jejich vzniku jsem tehdy docela figuroval na začátku 90. let a nemyslím si, že tyhle lidi by k tomu nějak přispěli nebo by si to přáli. Nevznikla. Takhle mají možnost disponovat penězmi a prostředky všech voličů, daňových poplatníků a využívat je v podstatě pro úzkou skupinu. Ale tím říkám o současné sociální demokracii jenom půlku a možná dokonce míň podstatnou půlku. Já si totiž myslím, že mít kolektivistické názory, socialistické názory je úplně legitimní. Prostě část lidí si váží víc rovnosti než svobody, má pocit, že přerozdělovat se má víc než míň. Já nikdy proto bych ruku nezvedl pro jejich nějaké pohledy na svět. Ale vím, že prostě v tom spektru zastoupeny vždycky byly, jsou a budou. To není to hlavní, čím je ale pro mě zajímavá sociální demokracie dnes. Já si myslím, že ona už dávno tou běžnou sociální demokracií není. Já myslím, že se zařadila, nechala sociální demokracii v podstatě vytunelovali, vyžerali jako červy úplně ve všechnu dužinu havlisti, pokrokáři, progresivisti a udělali z ní údernou pěst ideologie, s kterou nemá běžný zaměstnanec tamhle někde v severních Čechách nebo na Ostravsku vůbec nic společného. Ten chce, aby byly hájeny jeho zájmy, aby byl dobře placený za svoji práci, aby měl kvalitní pracovní podmínky a aby mu nehrozila ztráta zaměstnání. No ale to nejsou témata, o který se dneska stará sociální demokracie. Ta se stará o to, aby jsme tady měli co nejvíc různých pohlaví a nevím čeho všeho, všelijakých zoologických zahrad. No ta se stará o naprosto šílenou klimatickou nebo klimakterickou politiku, která zničí ekonomiku, naši prosperitu a hlavně i svobodu a která má tuhletu agendu, není na tom písečku sama sociální demokracie, ale právě proto dělá obrovskou chybu. Dělá obrovskou chybu, že se cpe do těch pokrokářských témat a naprosto opouští svýho voliče. No a volič jí to dává znát. A to, že v eurovolbách nezískali ani 4%,
a v předchozích parlamentních volbách 7,5 je důkazem, že oni prostě se, že na svého voliče vyplázli jazyk a otočili se k němu zády a on potom na ně ukázal zadek taky. A proto od strany tohoto typu plašení kolem mé osoby mě v podstatě dělá dobře. Kdyby mě tihle lidi snad někdy chválili, tak si o sobě budu muset něco divného. Ono to s těmi 4% je i na pováženou, že místo toho, aniž by začali třeba bilancovat nebo nějakým způsobem reflektovat ty své kroky, které doposud činili, tak oni ještě více dupou na plyn. Jan Hamáček teď se snaží prosadit takzvanou předsudečnou nenávist, což je vlastně proti komukoliv, koho budou chtít zlikvidovat, tak můžou použít gumové různé paragrafy, které jsou obsaženy právě v této novele zákona ohledně předsudečné nenávisti. Ale abychom se tedy zpět vrátili k té vaší volbě, vy jste sám chtěl kandidovat, nebo vás SPD přesvědčil, že do toho máte jít a vy sám jste původně o post neusiloval? No, mě by ani nenapadlo kandidovat. Mě by ani nenapadlo kandidovat do Rady pro vysílání, protože bych to považoval za bláhovou věc. Ani nevím, jak bych to měl dělat, že já chci kandidovat a zvonit na různé dveře. Prosím vás, nemohli byste mě někde napsat. To by mě fakt nenapadlo. Nejsem člověk, který by se někam cpal a hlavně opravdu jsem to nepovažoval za příliš možný a pravděpodobný. Ano, byl jsem osloven SPD, byl jsem přímo osloven jejich předsedou Tomiem Okamurou a musím říct, že chápu a pochopil jsem i ten jejich krok ve smyslu zaprvé, že to zviditelní jejich pohled i na mediální politiku a i jejich názor SPD, že strany tohoto typu nebo vůbec síly a myšlení tohoto typu je podreprezentováno v médiích a je vytlačováno a je ostrakizováno. A jako druhý krok vidím ten jejich zájem zrovna o mě jako potřebu vyslat signál, že nejsou nějakou uzavřenou partou jenom pro některá témata, prostě pro některý typ lidí a typ voličů, ale že i můžou mít určitý přesah i někam jinam. A já musím říct, že i při té kandidatuře do Senátu, i při této kandidatuře jsem nikdy od představitelů SPD neslyšel nic takového, jako že bych měl nějakým způsobem beze zbytku hájit jejich programové zásady. Z nich s některými souhlasím velmi, které se týkají evropské integrace a organizované masové migrace. S jinými souhlasím daleko méně nebo vůbec a nepřišlo mi, že by to někomu vadilo. Normálně. Takže mě to fakt nenapadlo, byl jsem osloven. Považujete to za jakýsi váš comeback, protože vy jste v letech 92-93 pracoval jako šéf úřadu Rady pro rozhlasové televizní vysílání, tak byť třeba na jinou funkci, vnímáte to jako váš comeback do určité míry? No tak je to fakt strašně dlouhá doba. Vracím se do té instituce po 30 letech. Tehdy jsem tu instituci vlastně zakládal, psal jsem zákon, podle kterého byla zřízena, a i další zákony, které se týkají médií a mediální politiky. A tu instituci jsem vlastně budoval od nuly, ten úřad od svého základu, od první židle. A nicméně od té doby jsem byl z toho mediálního, přímého mediálního světa strašně daleko. A jednak jsem málo sledoval vývoj legislativy, která samozřejmě zaznamenala nějaké novinky a podle mě skoro všechny k horšímu. A i jsem málo sledoval, jak se ta rada chová, jaké má složení, co dělá navenek. Čili pro mě to jistý sentimentální comeback je, ale je to úplně do jiného světa. Zatímco tehdy na začátku těch 90. letech to byla přelomová doba. Tehdy se udělovaly ty nejdůležitější licence pro celoplošní rádia, pro celoplošní televize. To byla zásadní úplně doba.
Dneska za těch 30 let se věc vyvinula tak, že zaprvé je většina toho rozdána a ta rada už má jisté vlastně zbytkové funkce. A za druhé, ta rada za ty předchozí generace si nechala vnutit, podle mě, možná bylo těžké s tím něco dělat, ale podle mě asi mělo se s tím celá ta léta dělat mnohem víc, nechala si vnutit takovou precedenční past. To znamená, že kde kdo proti rozhodnutím rady za těch posledních 30 let se soudil a často úspěšně a ty soudy chtěli rozhodnutí rady mít nějak parametrizované. To znamená, změřte tuhle tu žádost, o kolik má centimetrů víc a o kolik deka je těžší a dokažte to, že právě tahle to měla dostat a tak dále. A to já si myslím, že je naprostý pomílení. No, takže nemá takovou přirozenou autoritu ve společnosti rada, kterou by měl mít, nebo kradec. No hlavně, my jsme vůbec takový divný pomatený době, kdy je možný kriminalizovat zastupitele nějaké vesnice nebo města za to, jak hlasoval. No prostě hlasuje tak, jak odpovídá jeho svědomí, jak odpovídá jeho pohledu na věc, a proto byl taky jako člověk z masa a kostí zvolen se svými názory, se svojí životní historií. A myslet si, že z toho všechno odoperuju ten subjekt a budu chtít po těchto institucích, aby se chovali nějak neutrálně nebo nějak objektivně, to je přece protimluv. Jestliže existují nějaké neutrální, expertně, úřednicko změřitelné rozhodnutí, pak o nich nikdy nemá rozhodovat volený orgán. Ale pokud o nich rozhoduje volený orgán, tak má podle mě hluboké právo se každý člen takového orgánu rozhodovat podle sebe. A to si myslím, že si ta rada trošku nechala vzít a teď je otázka, jestli o to zabojuje zpátky. Já se o to snažit budu. Totiž, když tady právě hovoříme o té radě, o kompetencích, pravomocích, jakým způsobem vlastně vymáhá tu svou autoritu na základě rozhodnutí, které potom vznáší nebo vydává, tak zvanou vysílací radu tvoří 13 členů, které na návrh sněmovny jmenuje a odvolává premiér. Rada pro rozhlasové a televizní vysílání mimo jiné uděluje, mění a odnímá licence k provozování vysílání, dohlíží na pluralitu programové nabídky a informování a dbá na obsah nezávislosti vysílání. Rada sleduje obsah rozhlasového a televizního vysílání a za porušení vysílacích zákonů ukládá sankce. Jak se obeznamujete s celou tou agendou, splňuje vaše očekávání, pro co jste vůbec do rady kandidoval? Vy jste říkal, že se tam ta situace a to klima v podstatě nebo ta atmosféra změnila, byl to určitý sentiment, ty židle, od kterých jste budoval vlastně od začátku 90. let, tak můžou být lehce rozvrzené, jsem tam nějaké židly, chybí jedna, dvě nohy. Tak jak vlastně vám to připadá teď? No, musím říct, že budu se muset ještě dost učit. A to hlavně tu technickou stránku věci. Zvládat vůbec práci s těmi materiály, které jsou obrovské stohy, zvládat i tu techniku, která s tím nějak souvisí. Já nejsem zrovna člověk, který nějak horlivě přijímá různé technické novinky. Tato instituce s tím žije a pracuje úplně běžně, úplně denně. Tohle se budu muset učit a samozřejmě vybírat si věci, v kterých budu schopen získat si spojence, který stojí za nějaký boj a kdy je nutný říct si někdy svý, bez ohledu na to, jak dopadne nějaký hlasování, protože prostě někdy na tom foru je nutný, aby bylo slyšet taky nějaký jiný názor. Ovšem nechtěl bych tam působit jako nějaký exot, i když jsem jediný hlas ze 13, ale rozkoukávám se a zjišťuju, že jsou témata, kdy nálim tamhle dva, tamhle tři hlasují velmi podobně. Zase v jiných, no a v jiných jsem sám, to, ale na to jsem celkem v životě zvyklý a i tak si nemyslím, že to je zbytečné. Vy jste se totiž nechal slyšet, že budete chtít dohlížet na čudňačinky v rozhlase. Už jste nějaké ty čudňačinky objevil od 1. dubna, kdy vám začal mandát? To je jeden z prýma takových těch fake news. Já jsem nikdy nic takového neřekl. Fakt ne, to si někdo vymyslel. A musím říct, že toto není moje ambice. To je jako fakt teda do prdele ne.
Jak aktivním členem vysílací rady se chystáte být? Protože vy jste tam působili, jak jsme si prozradili, v letech 92-93. Tehdy se rozdávaly právě ty historicky první licence. Co všechno se změnilo v této radě? Dodnes jsme si prozradili, což může vaši aktivitu v radě určitým způsobem limitovat. Protože na rovinu zatím o vás není příliš slyšet, že byste nějaké ty záležitosti kolem České televize, Českého rozhlasu odhalil třeba právě ohledně platu Václava Moravce. To mě celkem zajímalo. To je ale třeba vysvětlit i vašim posluchačům. Český rozhlas i Česká televize mají svoji radu. Ano. To jsou vlastně správní orgány, které se mohou zabývat i střevama té instituce, i když i v tom jsou trošku limitované. Rada pro rozhlasové a televizní vysílání vůbec nemůže sledovat něčí platy nebo takovéhle věci. Tam může sledovat jenom to, co leze z té obrazovky, popřípadě z reproduktoru rádia, a zda to porušuje nebo neporušuje zákon. A to je v podstatě skoro jediný případ, kdy Rada pro vysílání může zasáhnout. Může zasáhnout, pokud obsah toho vysílání se dotýká přímo nějakého konkrétního ustanovení zákona, anebo pokud jsou porušeny licenční podmínky. Pokud se jenom něco nelíbí, tak jsem na tom podobně jako jakýkoliv posluchač nebo divák, pokud se neprokáže přímo porušení zákona. A pak ještě jedna taková legrace. Ano, klidně může například Česká televize výrazným způsobem porušit zákon, a představte si, nestane se vůbec nic. Teda, nestane se něco výrazného, například pokuta. Proč? Protože podle justiční praxe by se muselo prokázat, a rada by musela prokázat, že například ta Česká televize tu stejnou věc udělala už opakovaně a v této věci už jí byla sdělena nějaká výtka předchozí radou pro vysílání. A když ona něco udělá, dostane výtku, tak může zase spáchat něco jiného, protože to není typově stejné porušení zákona, tak dostane zase na další novou výtku a tak bude dostávat pořád jiné. Pouze pokud nějakou věc v rozporu se zákonem udělali opakovaně a je radou přistižena, tak pak rada může konat. I když upřímně řečeno, ten nástroj Rady pro vysílání vůči těmto institucím, vůči státním institucím, České televize a Českému rozhlasu, ono upřímně řečeno může dávat různé výtky, může dávat upozornění, může žádat nápravu a může taky dávat pokutu. Ale co si budeme povídat, pokuty veřejným institucím, které jsou živé z peněz daňových poplatníků, to je spíš taková jako morální facka a téma pro veřejnost. Ale že by to tuhle instituci nějak zabolelo, to si teda fakt nemyslím. Jak jste mluvil právě o kontrastu mezi těmi veřejnými a soukromými médii, třeba nebo veřejnoprávními médii, tak vy tvrdíte, že prvek socialismu spatřujete v tom, že stát provozuje a vysílá státní veřejnoprávní média. Myslíte, že pokud by došlo k tvrdé komercionalizaci médií, rozhodovaly by peníze, protože o co jiného v tržním mechanismu jde, než jak vydělat peníze, že jo? Takže by nezanikly pořady, které netáhnou masy a prostě by nevydělávaly? Víte, k tomuhle tomu režimu státních médií, k tomu došlo například v Americe, jim se koho neznají. Došlo k tomu akorát v Evropě, kde byla prostě tradice vůbec silného státu a kde silné monarchie postupně se nějakým způsobem liberalizovaly, ale ta role státu tam byla jakoby původní. A jenom se z ní postupně ulamovalo něco, něco rozpouštělo a stát se toho postupně pod nějakým tlakem zbavoval. Další důvod, proč existovaly vůbec státní média, byla, že v těch začátcích to byla pěkně drahá věc. Třetí důvod byl, že to bylo považováno za bezpečnostní závažný faktor, který musí stát kontrolovat. A za čtvrtý byl
což už dneska v podstatě vůbec neplatí, velmi, velmi omezený kmitočtové bohatství. Celoplošné televize nebo SAT pro vysílání celoplošných televizí bylo možné v naší zemi rozdělit asi 5. Rádi srovnatelně. A nebo takové další už spíš neplnohodnotné, že se pospojovaly prostě různé kmitočty a to využívají další komerční rádia, která ale někde vysloveně nechytnete. A to byl argument, že tak jako neexistují žádný státní knižní vydavatelství, neexistují státní noviny, neexistují státní časopisy a nikomu to nikdy nevadilo, tak ten argument byl, no jo, ale to si může vydávat každý, když to tady ty kmitočty už prostě nejsou. No dneska s přechodem na digitální vysílání je kmitočtů strašně moc a v podstatě technicky za to vysílat může kde kdo a také vysílá. Jde spíš o to, jestli jsme natolik velký trh, aby i vysílání pro menšinu nějakou bylo ještě pořád obchodně zajímavé. A já jsem přesvědčen, že je. Když se podíváte na výběr kabelových televizí, najdete tam soukromé televize, které se zabývají historií, přírodou a všemi, nebo technickými novinkami, vědou a to jsou velmi specializované často kanály a uživí se. Samozřejmě musí to dělat tak, aby se uživili, musí to dělat levně, ale často to dělají velmi kvalitně a v podstatě ukazují, že spousty věcí, kvůli který my nutíme daňové poplatníky, aby platili to, na co se vůbec nikdy nepodívají, aby platili instituci na Kavčích horách, která vlastně pracuje proti jejich zájmu, tak a jediný argument je, no ono by nebylo vysílání tamhle pro zahrádkáře nebo pro školy nebo něco podobného. A teď vidíme, že to spektrum komerčních médií to klidně poskytne. A mezi náma i v jiných oblastech má stát nějaké zájmy. A dobrá, uznejme, že existují nějaké veřejné zájmy i v oblasti rozhlasového televizního vysílání, ale to neznamená, že na to musí mít stát svoji instituci, kterou si platí pořád. Stačí, když vydefinuje ten svůj úzký zájem a vypíše grant. A kde kdo mu po něm skočí a řekne, udělám vám vysílání pro školy, udělám vám kulturní kanál, když mi dáte takovouhle dotaci. To přece existuje i v jiných oborech. Stát taky nevlastní žádnou stavební firmu, která by stavila dálnice. Není to třeba. A prostě když má zájem postavit nějakou veřejnou stavbu, no tak prostě vypíše soutěž a postaví to privátní dodavatel stejně. Tak jsem přesvědčený a říkám, mimochodem, to též už 30 let může existovat i na poli rozhlasového televizního vysílání. Ještě jednu věc, spousty těch plašanů havlistických, kteří se začali děsit mého jména, jakkoliv se, jako který by se mělo nějak pohybovat blízko vysílání, tak chápou ty moje postoje jako aktuální účelový. Jako kdyby mi vadilo konkrétní vysílání konkrétního nějakého pořadu zrovna teď dnes. Ne, tenhle ten názor jsem měl už před 30 lety, před 25 lety. Mám ho pořád stejný a měl bych ho, i kdyby se mi zrovna náhodou vysílání státních médií líbilo. Prostě proto, že si myslím, že stát nemá dělat televizi, nemá péct housky, nemá vařit pivo, nemá vyrábět auta. To prostě stát nemá dělat. Stát má mít armádu, policii, soudy a moc víc už toho dělat nemá. Dodává Ladislav Jakl, člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání a také šéf Centra společenských studií Institutu Václava Klause, který je naším společníkem dnešní večer u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce budeme pokračovat dál. Příjemný večer. Ladislav Jakl, člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání a také šéf Centra společenských studií Institutu Václava Klause, je naším dnešním hostem, provází nás dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a protože máme po písničce, tak pokračujeme v rozhovoru dále. A teď se vrhneme trošku na další témata, která budeme potom směrovat k fyzickému napadení Ladislava Jakla, protože abychom si to utříbili a tak nějak chronologicky rozanalyzovali, protože to je velmi důležité, jakým způsobem se formuje vlastně to veřejné mínění u nás v České republice. V 15 člené radě ČT bude do konce roku 2021 vyměněných 10 členů. Ve 13 člené vysílací radě bude
bude do konce roku 2021 vyměněných 9 členů a v sedmičlenné radě ČTK je třeba Petr Žantovský, což také ti mnozí umlčovači a vylučovači názorů nemohli rozdýchat. Myslíte, že v těchto třech radách budou postupně na demokracii dohlížet další Jaklové nebo lidé s jinou barvou než tou jedinou správnou barvou růžového nebo řekněme radikálně zeleného trička? Víte, já bych na rozdíl od těch umlčovačů, já bych nikdy neprotestoval proti tomu, aby členem nějaké rady se stal extrémní levičák od sociálních demokratů nebo nějaký zelený fanatik. Pokud by ten názor, ten myšlenkový proud měl nějakou legitimitu zešlou z voleb, tak by bylo prostě jasné, že státní veřejný zájem v oblasti vysílání má stát spravovat na základě nějaké legitimity. Proč vlastně vůbec existují volby? Proč ten podíl na správě často odpovídá proporčně tomu, jak je ten názor rozšířen ve veřejnosti. Prostě proto, aby pokud nějaký názor, nějaký postoj ve veřejnosti má svou pozici a třeba 15%, tak je asi logické, aby podobné zastoupení měl nejenom v nějakých mediálních radách, ale v podstatě i v dalších možných institucích samozřejmě, kromě vlády, která se dává dohromady z nějaké vládní většiny. Ale právě pokud někdo si myslí, že opoziční a třeba marginální nebo menšinové názory nemají být zastoupeny v těchto radách, tak pak rovnou navrhne zrušení těch rad a převedení pod vládu, kde o tom bude rozhodovat jedna nebo dvě vládní strany. Ale pokud teda si hrajeme na to, že ten mandát má být širší a rozložený přes celé politické spektrum, tak by to mělo takto být. Uvědomme si také, že funkční období těchto rad je 5 nebo 6 leté. A to znamená, že obrovská setrvačnost, než nějaký výsledek volební se do nich promítne. Jsou volby a pak běží třeba 3 i 4 roky, než někomu vyprší mandát a kdy se uvolní jeho místo a kdy nový nějaký politický subjekt, který má výrazné zastoupení ve veřejnosti a tudíž i potom v poslaneckých lavicích, aby měl šanci také, nebo spíše ti lidé, kteří je tam volili, ta část veřejnosti, ta část národa, ta část voličů, aby měla také své zastání, tak to někdy může hrozně dlouho trvat a někdy se i prošvihne celé volební období. A čili si myslím, že samozřejmě, že je třeba podporovat to, aby ty rady pokud možno respektovali a reflektovali to složení. Ale na tu vaši otázku, jestli to tak bude, odpovídám, že ne. Já jsem v tomto velký pesimista a myslím si, že za to i můžu možná trošku já, ale i bez ohledu na mě, myslím, že spíš budeme žít v období utahování šroubů. Protože tak, jak se vyvíjí evropská integrace, tak jak se vyvíjí vůbec ten náš takzvaně liberálně demokratický svět, tak je úplně jasné, že ztrácí sílu. A jak už to bývá na konci takovýchto podobných diktatur, tak to není tak, že postupně se nějak vypaří. Jim jde o všechno. A já jsem přesvědčen, že budou činěny kroky, a to i legislativní, i mimo legislativní, aby jakékoliv názory, prostě aby byly nějak ověšeny za naprosto nepřijatelné. No. Já si pamatuju, že když jsem byl, je to téměř přesně rok, myslím, že to budou za 3 dny, to bude rok, co jsem byl naposled v České televizi,
ve studiu a telemostem tam byl jeden pan učitel. Igora Lukeše z Spojených států? Igor Lukeš, který, to si pamatuju. Který jediný, co byl schopen říct o Reykjavikském summitu USA a Rusko, tak byl schopný říct jenom mít pořád dokola otázku jednoho britského reportéra a vůbec se nevěnoval agendě, vůbec se nevěnoval tomu, k čemu tam ty státníci dospěli a jestli svět bude bezpečnější a příjemnější, anebo ne, co se tam stihlo vykonat, anebo ne. A jediné, co teda vykonal, je, že řekl, že moje kvalifikace je mít koňský ohon. Ano. A musím říct, že od té doby v té televizi on byl asi 10krát, já už nikdy. A tím je úplně jasné, a tehdy následkem tady toho našeho rozhovoru jsem viděl, jak padá maska těm demokratům. Dříve říkali, to my jsme ale přece demokrati. Oni se aspoň snažili vytvářet ten dojem. Jako, teď říkají, jde do tuhého a přece není možné dát 5 minut Židovi a 5 minut Hitlerovi a tím Hitlerem myslejí mě. Jo. A to nebyly nějaké okrajové hlasy někde v diskusi, anonymní, někde na webu. To byly podepsaní novináři oficiálních médií, včetně webových stránek těch státních médií. Prostě není možné pustit ke slovu tyto lidi, protože je teď v sázce příliš mnoho, osud světa, a to musíme držet my. A za chvíli nám budou říkat, že ve válce, že demokracie taky musí ustoupit a že i Řekové, když nastala nějaká válečná situace, tak si zvolili své tyrany a to známe vůbec to slovo. Pro naši bezpečnost nás musí hlídat. A i zastarého Říma při vyšším ohrožení šel Senát stranou. Takže tohle nám spíš budou vysvětlovat, takže myslet si, že nějak postupně se budeme demokratizovat, nějak pěrestrojkovat, to já si bohužel myslím, že ne. Hmm. Že vyděšení i tou mojí volbou, což ukázala i následná volba, nevolba Michala Semína, ano, do rady ČTK, tak to je jasný, že teď už prostě nezaspí. Už je to moc demokracie najednou. A už to bylo moc. A že teď schazujou rukavice a žádný záblesk demokracie, v tom já nevidím. To si budeme muset vybojovat pěkně z ostra. Nikdo nám to nedá. A my si je pěkně teď zdokumentujeme. Aspoň některé ty novináře, kteří hlásají právě ten respekt a toleranci k ostatním jiným názorům, hrají si na ty nestranné objektivní etalony té nebo vznešenosti té naší demokracie. Například ředitel think tanku Evropské hodnoty, to je takový náš oblíbenec tady u nás na Svobodném vysílači, my máme hrozně rádi, takový kamarád náš. Ředitel think tanku Evropské hodnoty Jakub Janda, to je další z těch samozvaných majitelů pravdy, na kterou se vytvořili patent, tak ten komentoval vaše zvolení slovy. Liga zakomplexovaných ufňukánků má bod. Po impluzi SPD a Aeronetu a rodiny Klausů je to alespoň malá cena úspěchu. Každopádně 88 hlasů je hezky symbolické číslo. Konec citace. Když opomenu, že Jakub Janda neuvádí žádný příklad onoho zakomplexovaného ufňukánství, což je jejich taktika klasická zlovolně plivnout jakousi jedovatou slinu na ty, které nesnášejí, vytvořit prostě určitý dojem ve veřejnosti, ale nedoprovodit ho žádným praktickým příkladem. Tak proč myslíte, že vás Jakub Janda považuje za zakomplexovaného ufňukánka, což v jeho případě je střelba do vlastní nohy mimochodem, ale co myslíte, že ho vedlo k takovému ostrému vyjádření? Víte, já bych, my ho zdravíme, já bych ho, tak, já bych ho vzal malinko v ochranu. Víte, oni někdy zamilovaní lidé se někdy chovají, a zvlášť nešťastně zamilovaní lidé se chovají někdy dost zvláštním způsobem, a mějme pro ně pochopení. On totiž se před mnoha lety bezhlavě zamiloval do mě. Když měl tu svoji pornografickou kariéru, tak jeho umělecký pseudonym byl Patrik Jakl.
A před nějakým... A to je fakt, nebo to je legrace? To je fakt pravda. To ani nevím, vidíte to. A je to nějakých, nevím kolik, 12 let, kdy mě úpěnlivě psal e-maily, jestli bych ho nezaměstnal na Hradě, a to třeba i zadarmo. A... To jsou věci. Nějak, to je, nějak potom mu asi došlo, že teda budu spíš na ty holky, no a teď s tím musí žít nějak, no nemá to jednoduché, tak občas tu bolest takhle vykřičí. Jak jste se vyrovnával s mediálními ohlasy na vaše zvolení, protože mnozí novináři to skutečně nemohli rozdýchat. Za všechny jmenujeme třeba například Bohumila Kartouse v Britských listech, který napsal, že cituji, nejenom v politice, ale i v médiích dochází k úspěšné spouře a instalaci deprivantů a hochštaplerů do pozic mudrců. V další pasáži toho článku vás označil za Klausova šaška a pokračoval prý spolu s dalšími podobnými individui v mediálních radách, například Petr Žantovský v radě ČTK, Jandák v radě Českého rozhlasu nebo Kašperu v radě ČT. Kromě všeho, co Bohumil Kartous napsal, protože každý má právo na názor, označil vás za deprivanta. Vnímáte to už jako urážku? Já nevím, jako tlachání nějakých takovýchhle neznámých lidí. Já nevím, co to je za člověka. A jako dávat mě do souvislosti s hochštaplerstvím. Já nevím, jestli by ten človíček by si byl schopný sednout se mnou ke stolu a popovídat si o mediální legislativě, o těch zákonech. Já ano, já jsem je psal. Jestli by uměl říct, jak vznikal celý sektor nezávislých soukromých médií. Já ano, já jsem u toho byl. Nevím, co je na tom hochštaplerského, když jsem se tím léta úplně od začátku profesionálně zabýval, a to ne určitě ve druhém, čtvrtém, pátém sledu, ale úplně v tom prvním. A teď jako nic nebrání takovýmhle človíčkům, aby řekli, no tenhle ten jeho názor je podle mého názoru špatný, já mám názor jiný. Ale to, že prskají podobná slova... Oni nekonkrétně, to musíme nekonkrétně. To je jenom důkaz takového, takové té duševní chudoby, kdy vlastně něco se děje, co mně se nelíbí, nemám proto úplně nějaký slova a mám pocit, že sevřu pěstičky, zavřu očička a budu si hrozně moc přát, aby to bylo jinak, tak pak je otevřu a najednou je to jinak. A ono, ajajaj, ono to jinak není. A tak zase budu chvíli prskat. No, já jim nezávidím takovýhle život. Možná dále vám třeba Ondřej Neumann z Hlídacího psa vytkl, že vás ještě jako novináře potkal v Lidových novinách, vaše názorové konstrukce byly prý vždy velmi racionální a neprůstřelně vyargumentované, s jedním bohužel zásadním nedostatkem. Samotný základ byl často úplně mimo. Konec citace. Opět, žádný důkaz, v čem mimo, pro svazáky demokraty stačí jenom plivnout bez důkazů, což mimochodem vyčítají takzvaným dezinformačním webům. Ale co říkáte na slova Ondřeje Neumanna, cítíte se být mimo, vy jako bývalý jeho nadřízený v podstatě. No, mně se blbě reaguje na lidi, který jsem znal a osobně a tykal jsem si s nima. Já nevím, jak je možný takhle přeskočit a kvůli tomu, aby se zavděčil nějakým svým současným šéfům, jak je možný, aby říkal takovýhle věci. Já si na něj pamatuju, byl to tedy jeden z mých podřízených, když jsem dělal vedoucího zpravodajství v Lidových novinách někdy před 25 lety. Byl takový snaživý poměrně, co si jak pamatuju, trošku už vyslovoval a výslovnost se mu často zhoršovala, když se déle zdržel na obědové přestávce, ale jinak no, se mi zdál jako celkem milej chlapec, no tak jako teď má nějaký zadání a plní ho, ale že mu to jako není blbý, když se přece můžeme někdy potkat a jak mu asi bude, když se ho zeptám, co to jako píšeš, co to plácáš. A jinak je to opět charakteristický. Kdyby tak řekl nějaký jako názor, kterým tehdy nějaký základ byl špatně, a nejenom to,
kdyby on řekl nějaký svůj názor, hmm. a to myslím i tehdy v těch novinách, hmm. já si teda na žádný jeho názor tehdy z novin nepamatuju a nepamatuju si ani teď, teď to jsou takový krásní linky, máte milovat tyhle ty, nenávidět tyhle ty, a teď na černá to psát, a teď na to psát slohová cvičení. Jasně. No tak napsal slohové cvičení, no. Ale třeba režisér Jan Hřebejk, a to je poslední věc, než půjdeme dál, vás označil za zastydlou máničku s bizarními názory. Já jsem těchto několik inkoustů z novin a různých neziskovek a režisérů citoval proto, abych postupně demonstroval, vám milí posluchači, jak tito lidé rozmíchávají nenávist právě z těchto kruhů, které postupně přikládají polínko za polínkem pod kotel. Právě tito novináři, neziskovkáři, politici nebo režiséři. Všimněme si, jak postupně zvyšují to napětí. Jo? Jeden vás označí za zakomplexovaného ufňukánka, druhý, že jste úplně mimo, třetí za deprivanta, čtvrtý za zastydlou máničku s bizarními názory. Prostě taková žlučovitá, koncentrovaná nenávist, urážky, pomluvy, nálepky zapouští samozřejmě kořeny u veřejnosti, která je citlivá na tyto podprahové věmy, formy nevraživosti, a to po pár měsících vede k tomu, že nějaké militantní úderky těchto kruhů se prostě uchýlí k násilí. Tady přesně můžeme pozorovat stupňování té nenávisti a nevraživosti novinářů, politiků, neziskovkářů a režisérů k vaší osobě, což ventilují v novinách, v rozhlase nebo televizi. A to jsem necitoval ani Jana Moláčka nebo Marka Volnera z České televize, to snad tady ještě nebudeme. Ale když analyzujeme ten veřejný prostor, a já jsem zvyklý analyzovat věci, skládat jména osob, fakta, výroky dohromady, tak tito lidé doslova vzbuzují v lidech, vyvolávají v lidech nenávist tím, že dávají průchod vlastní nevraživosti a tím kontaminují, infikují nebo řekněme zanášejí ten veřejný prostor, mediální prostor. Nechovají se lidé pak podle jakési, řekněme, zprostředkované zkušenosti, podle toho, co jim novináři omílají pořád dokola v médiích, co jim mlátí o hlavu. Říkáte přesně to slovo, naprosto to nejzásadnější slovo, zprostředkovaná zkušenost. Dřív před staletími člověk taky měl zprostředkované zkušenosti. Spoustu věcí věděl z doslechu. Kdo uměl číst, tak třeba i z četby. Ale velkou většinu informací, které potřeboval pro přežití a pro běžný denní život, tak ty si musel získat sám. Ty měl z vlastní zkušenosti, na vlastní kůži, svým nosem očichaný, svýma očima, svýma ušima odpozorovaný. A ten poměr těch autentických zkušeností a těch zprostředkovaných, ten se dramaticky změnil. A dneska velká část těch informací, které se podílejí i na nějakém světonázoru, i na nějakých hodnotových východiscích, i na morálce, tak jsou stavěna na základě těch zprostředkovaných zkušenostech. A to samozřejmě ti, kteří se zabývají výrobou mediální atmosféry, ano, výrobou společenského klimatu, dobře vědí. Já jsem si při četbě různých článků, třeba i o sobě, a to ne teď za poslední chvíli, to je staršího data, takový můj poznatek jsem zjistil, vlastně, že v těchto třech posledních článcích tam není vlastně žádný argument, který by lidi přesvědčil o tom, že nemám pravdu a aby nějaký měli jiný názor se mnou konkurenční. Oni se jenom snaží, často i výběrem fotky a emocí ve slovníku, aha, dosáhnout jedinýho, aby mě neměli rádi. Já nechci ufňukaně mluvit o sobě, to se vůbec netýká jenom mě. Metoda někoho ukázat vždy v takovéhle souvislosti a udělat krátká spojení. Aha. Krátká spojení s někomu dávat určité přívlastky, víme Mazánek světových médií, Obama, že jo, to prostě naše čokoládová hvězda a zloduch Network Trump, aha, to přece vidíme, to vidíte i na té soudružce redaktorce, jak se jinec skříví tají tvářička a koutky
trošky už pokleknou, když musí vyslovit nějaký takovýhle strašný jméno. A myslíte, že oni to dělají schválně, nebo to mají jako v rámci školení, ty výrazy tváře, nebo jestli to fakt ne, tak to vnímají ne, opravdu? Ne, jako... oni už jsou nasláklí tou zprostředkovanou zkušeností a oni v tu chvíli ten odpor opravdu cítí. Hmm. A tím se to vlastně to emocionální klima, který je úplně utržený od nějakého společenského diskursu, že ty říkáš tohle, já říkám tohle, pojďme se o to poprat, pojďme se o to pohádat, pojďme prostě polemizujme úplně jako nemilosrdně, ne, o tom už to prostě není. Je snaha jenom poštvat část veřejnosti proti někomu. A já říkám, a proč vlastně poštvat? Tak, aby ho třeba už nikdy nevolili? No a co, když je to někdo, kdo vůbec nikdy nekandidoval a kandidovat nebude? No tak, aby cokoliv vyjde z jeho úst, už smrdělo. Ničím. Jo, aby to měl už ten nějaký zkažený odér. A že vedlejší efekt pak může být, že ty lidi, když náhodou na někoho takového natrefí, že se chovají nenávistně, to prostě je čistě statistická záležitost. Jestliže do 500 000 lidí narvete prostě 146 tun nenávisti a 250 metráků žluči a teď je v tom rozpustíte, tak statisticky ty labilnější, ty, co s nás podléhají té atmosféře, tak je to vede, že k tomu od toho slovního, od té slovní nenávisti, pak můžou třeba někdy v nějaký zvláštní konstelaci, můžou sáhnout i k té fyzické. A já si myslím, že někdo, kdo na to kouká z těch podněcovatelů, tak na to kouká s velkou radostí, protože ten by si strašně přál, aby jsme se tady začali mydlit v ulicích. Protože to by pak byla další záminka k dalšímu utahování šroubu. Přesně tak. A k tomu částečně i došlo, nebo částečně ono k tomu opravdu došlo, protože teď se dostáváme k vašemu přepadání v metru v sobotu 25. května 2019 mezi Můstkem a náměstím Republiky, kde mimochodem jezdívám také docela často, zhruba půl hodiny před půlnocí. Já vím, že vás to asi unavuje posté vysvětlovat pořád dokola, jak se to odehrávalo, ale kdyby to mělo být naposledy po 101., jak k tomu incidentu došlo? Předcházelo tomu nějaká ostrá verbální výměna názorů, anebo přímo došlo k tomu násilí? To je právě to zajímavé. Já samozřejmě jsem člověk, který ho lidi poznají. Znají moje názory a dost lidí má na mě nějaký názor. Každou chvíli se mi stane, že mě někdo zastaví a podá mi ruku a že mě fandí a podporuje. Nemyslím si, že jich je víc než těch druhých. Spíš si myslím, že tu pozitivní emoci lidi dávají najevo s nás. Jo, než na někoho si plivnout a nebo procedit nějakou nadávku mezi zubama. Tím si říct, že nejsem cukru. A že takovou věc zažívám úplně běžně, normálně. Já na to reaguju tak, že se ve většině životních situacích snažím nechovat se příliš nějak nápadně, ale že bych jako kvůli tomu les někde plazil se po břiše, to se mi taky nechce. Prostě snažím se chovat nějak normálně. Čili jsem takovejhle různých, já nevím, řeknu strkanic a nadávek tváří v tvář zažil víc, ale já jsem nikdy nezažil to, aby někdo přišel, vykřikl, ty seš ten lídr SPD a to nebyla strkanice. Ten člověk se mi v co nejkratší době pokoušel dát co nejvíc rán. Většina z nich do jednoho místa a pak mě ještě strhnul na zem, což jako bylo vlastně nejhorší důsledek toho všeho, že jsem si při tom hnul páteří a měl jsem takový příznaky, že jsem si myslel, že to je nějaký vnitřní zranění. Takže moje milá mě potom druhý den dovedla na pohotovost a naštěstí to nevypadalo, že to je něco uvnitř, že to je opravdu jenom páteř, ale jenom v uvozovkách, protože jako 9 dnů jsem v podstatě vůbec nemohl spát, nemohl jsem se nadechnout, ohnout, zakašlat, obrátit se na bok, vlastně vůbec nic. Ale to je prostě tak, myslím, že kdybych měl záda zdravější, tak bych to taky nějak přežil líp. Jasně. Ale čili tam byl rozhodně ten záměr
jako ublížit a ublížit dřív, než ten člověk, než přijde do nějakého vůbec jakýhokoliv konfliktu. Ale prostě taková věc, nevím, cvoci jsou všude. Co mě rozhodně zarazilo na tom, já jsem s ním nikam neběžel. Já jsem nikam nevytruboval někde po Facebookách a neobracel se na novináře, ani na policii. Já jsem se vlastně od prvních minut jsem se svěřoval jenom s mým nejbližším. A od nich to potom prosáklo po několika dnech. Takže se to stalo veřejným tématem. Mimochodem, úplně stejná slova, jak o tom mluvím dnes a před týdnem a na policii a novinářům, jsem použil už v prvních minutách, což můžu klidně ukázat ze svého telefonu, když jsem o tom psal svým nejbližším. No, těžko bych jako měl nějakou motivaci, abych v důvěrným intimním styku jako, a ještě když sotva dolezu, jako mě konstruoval nějaký pověsti. Zatímco ten útočník se přihlásil po dvou týdnech, domluvil se spřátelenými redakcemi a za přítomnosti svého státního zástupce dal svou verzi, kde hlavně mu řekli, hlavně tu první ránu dal on a hlavně nic si neříkal o politice, o SPD nebo něco takového, to si neříkal, fakt to ne, to si neříkal. A, no ale kdyby to náhodou někdo slyšel, nějaký ze svědků, tak řekni, že jsi to říkal až pak, jo, a tak dál. No a pak jsem musel složitě vymýšlet báchorku, proč já bych měl mlátit nějakého chlapce, nějakého 30-letého, o polovinu mladšího než já, tak si teda jako vymyslel, no nějaký důvod přece by musel mít, proč by jako po tobě šel. No tak řekni, že jsi mu nějak nadával, proč bych mu nadával? Tak řekni, že jsi ho někde viděl, že tamhle se někde blbě choval. No, to je jako ta pohádka je fakt blbá. Opravdu, když člověk mě nikdy neviděl, neměl jsem s ním žádný konflikt a jenom na základě toho, že prej zahlíd někde, že prej jsem opravoval výslovnost nějakého barmana, co se týče piva a choval jsem se k němu povýšeně, že to vede toho člověka k tomu, aby vykřikoval někde na metru, já nevím, ano, je tam jeho umělé tvrzení po dvou týdnech a moje po 12 minutách autenticky, já nevím, jako kdo si z toho, co bude chtít vzít. Co zajímavý bylo, byla spíš ta následná reakce mediální. A jak na oko mi někteří vyslovovali podporu, aby ji pak mohli slavnostně odvolat, že teda jako teda to ne. Respekt, který původně lhal, že jsem viděl video záznamy, pak zase napsal, jednoduše se popral. No, jako kdyby u toho byl. Já teda nevím, co znamená jednoduše se poprat, pak je asi složitě se poprat. A kdyby byli aspoň trošku korektní, tak vidí, že v každém případě byl agresorem ten útočník, a to buď verbálním, anebo fyzickým, ale v každém případě i podle jeho verze, i podle mojí verze byl on, který napadl druhého. To, a ten další vývoj už nikoho moc nezajímal. A pak bylo to napadení o 3 dny později na snídani v hotelu ve Zlínu. Ano, 29. května, abychom to upřesnili. Stejným způsobem jsem o tom také pouze řekl některým svým přátelům. A také to vyšlo do médií až o několik dnů později. A to takovým způsobem, že hned psali tamhle, já nevím, Zlínský deník nebo i Dnes, prý, jak tvrdí, a teď takový slovo údajně. Jasně, ano, prý, ano, to oni rádi používají. A policie o věci nic neví, přitom policie mi volala za chvíli potom z Línska. A dokonce to někdo měl takovou potřebu nacpat i na wikipedijní heslo, kde teda mimochodem o mý osobě, kde se teda to hemží dalšími nesmysly šílenými. A tak tam bylo i o téhleté blbosti z Línské, policie o tom nic neví. A když policie potom někde vyhlásí, že útočníka dopadla, a že bude řešen v nějakém přestupkovém řízení, tak nikdo z těch novinářů už to nenapsal. Nic se nestalo, že by třeba zjišťovali, kdo to byl
A proč to udělal? Známe jeho totožnost? No, policie ho zná. Já třeba ne, ale novináři taky ne. A nikdy se na to neptali. A poslední věc, kterou bych chtěl k tomu říct, že já oficiálně do dnešního dne nevím vůbec nic. Z novin, z médií se dovídám, že někdy před 2 týdny ukončila nějaké šetření a že podezřelí jsme oba, ano, a že to předávají na Národní výbor, jak se tomu dneska říká, a že teda jako Prahu jedna, a že teda jako se jim blíže nepodařilo nic určit. To je všecko fajn, ano, možná, že nepodařilo, možná, že svědků bylo málo, možná, že svědkové neviděli všechno, co já vím. A teď zase ta interpretace, jo, nepodařilo se získat, a druhý, jako, že jsem se prál, že jo, tak nic takového policie samozřejmě nezjistila, ale hlavně to je dnešní praxí, že všude nějaké úniky, novináři šermují letším, a poškozená osoba, čili já, nedostala vědět do dneška. Já jsem nedostal žádnou obsílku, žádnou závěrečnou zprávu. Do dnešního dne nevím vůbec nic. A vesele jako noviny vědí 2 nebo 3 týdny. Jak je možné, že toho vědí víc než já? Já tomu prostě nerozumím. Mám číst noviny, budeme se... Když se o sobě něco dozvěděl, tak musíte číst. Ano, to si přečtete v novinách, že vás vyhodili z práce, nebo vás vzali do práce, tak si přečtete v novinách, že jste se oženil, tak si přečtete v novinách, že jste se rozvedl, přečtete si v novinách, že jste umřel, nebo něco. Fakt jako my už jako, nám nebude nikdo z nic dělovat asi napřímo, no. Ale přes přátelé ne. Novináře, protože ne každý asi zřejmě z těch novinářů a z těch médií má svoje ouško mezi policií. Mimochodem o tom Zlíně, co se stalo ve Zlíně, co se přihodilo ve Zlíně, tak to potvrdila mluvčí zlínské krajské policie Lenka Javorková, tak to bychom ještě měli uvést na pravou míru, že policie to opravdu ví a víme i, kdo to potvrdil. No už to někdo na té Wikipedii konečně opravil. Tak? Jo, už to tam opravil, fajn. No. Každopádně Ladislav Jakl, člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Dnešní večer nás provází. Po písničce se podíváme i dále na další témata a doprobereme třeba i jeho napadení v Praze i ve Zlíně. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Přeju hezký den. Ladislav Jakl, který je člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání už od 1. dubna tohoto roku, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Vás opět zdravíme už po třetí v této hodině. Po písničce od mikrofonu vás zdraví Vítek. A já bych se vás ještě zeptal, já si ale stále ještě nedokážu vysvětlit, proč si ti útočníci zvolili vagon metra plný lidí, plný svědků, i když to bylo půl hodiny před půlnocí, kde je každý může identifikovat, včetně průmyslových kamer, než aby si na vás počkali právě někde na opuštěnějším místě, kde by je nikdo neviděl. Jak si to vy vysvětlujete? To byli tak neopatrní, nebo se cítili tak v takové převaze, anebo sebejistě, že prostě zbušit Jakla jim nevynese žádný trest? Nebo... Já opravdu o tom nechci spekulovat. Pro mě se to celý událo strašně rychle a když vás někdo tlučuje do hlavy, do ramene, moc jako třeba zpětně lecos člověk zrekonstruuje, je klidně možný, že mě ten dotyčný člověk viděl někde na nástupišti a prostě si za mnou došel, protože ví, že v těch vagonech žádné kamery nejsou. Taky mohl mít něco vypito a tím pádem víc odvahy. Pro mě to je zvláštní, abych se normálně cítil. Ano, máte pravdu, tam bylo, nevím, 20, 30 lidí kolem, prostě normálně, skoro plný metro. Kolem té 11:30 si lidi snaží stihnout nějaký poslední spoje a já jsem ten den měl docela dlouhou pěší procházku, a to ze Starého Města až do Kobylis na Ládví, a teda už za nic na světě by mě nikdo nedonutil, abych se jenom trasu šel zpátky. Já občas takhle někdy dělám takovýhle dlouhý cesty, a tak jsem právě jel metrem, ale
Tam prostě to já si úplně vysvětlit neumím. A v tom Zlíně, no to taky ne. Tam taky u toho, pokud ten člověk byl identifikován, tak asi zřejmě nějakým svědkem. Jo. Jak ho policie sehnala, to já nevím. Mě o tom nějak neidentifikovali. Jenom bych skoro rád věděl, kdo to byl. Já to prostě nevím. Jo. Já to nevím, to mě neřekli. Ale hlavně vemte si, jak snadno se těm novinářům píše o jednom, o kom nevědí nic, a o druhém, o kom vědí všechno už 30 let. A ty útočníky, nikdo se jich neptá na jejich lidskou historii, politickou historii, společenskou, profesní, co kdy řekli, napsali, s kým mají vztahy, koho volí, koho nenávidí, koho mají rádi, koho podporují, koho nepodporují, s kým byli kde, kdo je kde vyfotil a tak dál, že zatímco tohle všechno umějo. A tahle asymetrie prostě vůbec nikomu za celý ty týdny naprosto nevadí. Nikdo potom nepátrá, nikdo se netáže, přestože policie jsou ty jména známí, tak nikomu to nějak nevadí. Proč taky? Co by si jako... To jsou nezajímaví lidi, hlavně když se je možný spekulovat o mně, že z nudy chodím po Praze a mlátím 30-letý chlapy. Mimochodem, poslanecká sněmovna reagovala celkem dvakrát, odmítla vyvolávání nenávisti k lidem jiného politického smýšlení a názoru a po druhém útoku to 4. června odsoudila jako nepřijatelné ohrožení demokracie a svobody v Česku. Myslíte, že oba útoky byly politicky motivované? Ten první určitě, protože ten útočník než dal první ránu, tak zvolal hele, ty seš ten jasně. Jakl ten lídr SPD, to je naprosto jistý. V tom druhém případě, to já fakt nevím, byla to rána ze zadu, já jsem toho člověka neviděl. To bylo dole dvě, ale on měl docela potěšení, ještě, že vás to bolí, on to dokonce i řekl, právě protože tě to bolí. On to dokonce řekl, a to znamená, že věděl o tom předchozím případu a reagoval na něj. Ale jestli z toho já... Zdá se mi to, že to bylo asi kvůli mně, kvůli mým názorům, ale mohlo to být i kvůli mým názorům, já nevím, na média, na českou televizi, nebo něco podobného, to já fakt nevím. Já nevím, kdo to byl, jaký měl, já vím, že prostě celou dobu velmi sprostě, velmi vulgárně nadával a snažil se vyprovokovat nějaký střet. No, nevím, no, já jsem se nemohl bránit, držel jsem talíře při snídaní a když mu ten talířek majznul do obliče, tak kdo ví, jestli dneska nejsem ve vězení. No, přesně. Mimochodem dostáváte, bez toho, aniž byste se vyvaroval toho, že vás jakýsi Patrik Jaklo označí za ufňukánka, ale dostáváte ještě nějaké další výhrušky, třeba fyzickou likvidací teď, nebo když trošku přeformuluji jinak tu otázku, stupňuje se to, když to porovnáte se situací třeba před 10-15 lety, stupňuje se ta četnost výhrušek dnes? Já nevím, já bych skoro ani neřekl. Já bych skoro ani neřekl, že bych tomu takhle podléhal. Stupňovala se vždy, když to moje jméno nějak bylo víc frekventované. Kolem nějaké kauzy, kolem nějakého tématu, kdy to lidem prostě víc naráželo do nosu a do očí a když to o mě víc mluvilo. A samozřejmě zažívám celou tu dobu, i tehdy, i teď. Já si jenom pamatuju, když jsem svého času dostal vlnu mnoha desítek e-mailů, kde mi vyhrožovali podřezáním, upálením, rozpuštěním v kyselině a něčím vším. A mimochodem, proč? Protože zveřejnili můj úřednický plat, který byl podle všech běžných standardních tabulek a každý ředitel odboru každého orgánu, středního orgánu státní správy má úplně stejně, jasně, při stejné praxi a nemůže mít jinak, nemůže být v tom nic jiného, tak stejně mi psali tímto způsobem a já jsem se oradil proti tomu, že pokud nejsou nějaká zvláštní pravidla platná pro všechny, například co se týče těch platů,
tak to vybírání si těch jednotlivých obětí přesně vede k tomu, aby se z jednoho člověka udělal terč pro lůzu. No a časopis Respekt, který udělal velikánskou karikaturu, kde mě namaloval, jako plivu z úst slovo lůzo. Vypadalo, jak co si myslím o svých spolupčanech. Ale já jsem to řekl pouze na adresu těch, kteří mi vyhrožovali smrtí na všechny možné způsoby. Tak, no. Takže nemyslím si, že se to já nevím, zhoršuje. Já to nemám proto žádný hnojoměr nebo něco takového. To fakt jako nevím. Já si prostě jenom víc všímám, že když je o mě víc slyšet, tak samozřejmě jako je četnější. Abychom to téma tak nějak ukončili, završili, vy jste už dvakrát tedy vypovídal na policii, přineslo vyšetřování nějaké tedy světlo do toho případu, protože jsme si tu sdělili i verzi vývoje incidentu v rámci vaší výpovědi a také ústy toho jednoho z útočníků 29-letého studenta matfizu Daniela R., který nevím tedy, jestli ještě v 29 letech studuje na matfizu, protože asi v tom studiu nebyl asi moc dobrý, tedy, když je v 29 letech stále studuje, ale nebo bývalý student, to nevím. Každopádně policie to vyhodnotila podle mluvčího Tomáše Hulana nikoli jako trestný čin, ale jako přestupek a podezřelým není prý jenom onen 29-letý Daniel R., ale podezřelým jste prý i vy, jak jsme si řekli. Takže oni z vás za chvíli udělají spolupachatele vašeho vlastního přepadení. Že vy jste se sám přepadl, anebo že jste vyprovokoval toho člověka ke svému vlastnímu přepadení. Tak hlavně. Abyste měli radost toho, že vám někdo jiný dá pěstí. Hlavně mě policie, jak už jsem říkal, žádný výsledek svého vyšetřování nedala. Nic mi neposlali, nevolali mi, nepředvolali si mě, já to nevím. V den, kdy se objevila informace, že to vyšetřování uzavírají a dávají někam na magistrát, tak jsem přímo na té služebně byl osobně a přinesl jsem jim tam písemně svoje vyjádření k věci i k výpovědím toho útočníka. Předal jsem jim to, nechal jsem si podepsat převzetí, ale tam mi nikdo neřekl, že by zrovna ten den nebo den předtím bylo vyšetřování ukončeno a s jakým výsledkem. Aha, že vy jste tam byl a už to předtím bylo ukončeno, jo? No, několik hodin předtím jsem si přečet někde v médiích, že to bylo ukončené, ale protože mě to nikdo oficiálně nezdělil, tak já se chovám jako... No jasně, jako, tak jako byste nevěděl. Jako, no, prostě normálně a jenom jsem jim donesl to, co jsem jim chtěl donést o 3 dny dřív a nestihnul jsem. Jasně. Té policii, já jsem za tu dobu těch výslechů, já jsem měl pocit velmi korektního přístupu, myslím docela poctivého, takže já prostě věřím, že zabývali se tím, jak mohli. Ne. A já čtu, když prostě říkám, nemám nic oficiálně, jenom to z médií, ten jejich výstup, jakože nevědí, že oni to berou jako tvrzení proti tvrzení, věrohodné svědectví nemají, tak si řeknou, no když my nevíme, víte co, magistráte, nějak si s tím poraď. Takže teď je veškerý spis předaný správnímu orgánu, v tomto případě úřadu městské části Praha 1. Nečeká se tedy už na další kolo vyšetřování. Jaký z toho máte pocit? Jak se cítíte skoro po 2 měsících od těch 2 napadení v Praze a ve Zlíně? Jaké šrámy to na vás zanechalo? Protože víme, že ten lékař vojenské nemocnice vám při poslední kontrole sdělil, že 6 týdnů to bude ještě docela bolet. Jak se cítíte teď tady? No tak hlavní problém, který jsem měl z té hnutý páteře, ten je v podstatě pryč. A nějaký jiný následky, no, bolí mě koleno a to levý rameno, no teda v podstatě skoro vůbec, ale vzpomenu si vždycky na to, když přijde nějaký kamarád nebo kamarádka, já tě rád vidím a plesk do ramene, tak to se to hned jako ozve zpátky. Jasně. Ale jinak fyzické následky zatušné, no tak jako přece jenom v 60 letech už vás bolí úplně všechno a těžko jako už člověk rozliší, z čeho mě to vlastně bolí a z čeho se mi ten den blbě stává, ale tu neměl loupé a tamhle tohle, takže to já už ani přesně jako neumím rozlišit. Jestli psychicky, no já musím říct, že já i předtím jsem se snažil jako pohybovat se pokud možno nějak jako nevyzývavě. A dáváte si pozor třeba, že se vyhýbáte nějakým opuštěnějším místům nebo tak vůbec?
To bych ani neřekl. To bych ani neřekl, akorát jsem se asi dvakrát přistihl, že tak jako čumím do telefonu a říkám, a řekl jsem si, hele, tehdy si taky čuměl do telefonu, jasně, a nedával si pozor, když jsi do kapsy, tak nic kolem sebe. Už jste absolvovali tu trasu, že? Jsme si psali SMS-ku, vlastně vy jste ji projížděl vlastně od toho Můstku po Florence. Poprvé. Takové mrazení v zádech nebo v pohodě? Ne, to bylo spíš, já jsem se tomu místu nevyhýbal nějak programově, zrovna náhodou jsem měl tam jako nějakou cestu a vlastně si říkal, hele, teď já to vlastně jedu, jedu tenhle ten konkrétní úsek od té doby poprvé. No. Tak, mimochodem trošku z jiného soudku ještě v poslední části našeho rozhovoru, i když nedávno jsme byli na Moravě v rámci srazu posluchačů moderátorů Svobodného vysílače, trochu z jiného demižonu možná, ne z jiného soudku, z jiného demižonu bychom řekli, i když určitou souvislost tam můžeme spatřit a můžeme hledat. 11. dubna 2019 skupina Milion chvilek varovala před vaším zvolením do vysílací rady, ale zástupci skupiny varovali také před ovládnutím dalších rad, které kontrolují veřejnoprávní média. Je tam opravdu zaujalo to slůvko ovládnutí, protože přesně takto ti samozvaní demokraté uvažují. Pokud je zvolený jejich oblíbenec, tak je to demokratické. A i když je rada složená z jejich oblíbenců, se všech jejich oblíbenců, tak to pořád není ovládnutí, je to stále demokracie. Ale když je zvolený někdo, kdo se jim nelíbí, tak už najednou nejde o demokracii, ale jde o ovládnutí. A přesně takto oni uvažují. Je to krásný freudovský přeřek. Oni nepracují s demokracií, oni pracují s ovládnutím. Buď my ovládneme, nebo jiní ovládnou. To je úplně nádherná ukázka psychologie. Ale co říkáte na protest na Letné a předtím na Václavském náměstí? Vás si na Letnou na tribunu na pódium asi nepozvali, že? No tak oni si mě nepozvali, oni je navštívili předtím metru. Jo. To byl takový pozdrav. Pozdrav. Mimochodem, když se někdo jmenuje, má jméno demokracie ve svým jméně, a já jsem se poprvé o existenci... Myslíte třeba i občanskou demokracii, se očku rýpnu, jo? Já se, když má prostě jak kdokoliv, když má demokracii ve svým jméně, tak by to měl myslet vážně. A já jsem se o existenci tady tohle spolku dověděl právě tehdy, když varoval před mým demokratickým zvolením. Tak to já teda opravdu fakt nevím, jako jestli to byl první z toho milionu, jestli to byla první chvilka demokracie, nebo druhá, nebo desátá, ale já jsem to viděl jako spíš jako útok proti demokracii, aby nemohl být zvolen někdo jiný. A s tím, co říkáte, že ono jasně, jednodušší je hladit psa po srsti než proti srsti. A když to dopadne všechno, jak my chceme, tak je to prostě normální a nezrušuje nás to. A když je tam jediný smítko, co je v opačném směru, no tak se nám ty chlupy ježejí a jim se ježejí. A ještě něco tím prozrazuju, že ty média jim patří. My jsme viděli při organizování těch různých velkých demonstrací, že já jsem absolvent fakulty žurnalistiky Univerzity Karlovy za socialismu. A jeden z předmětů tam byla nějaká marxisticko-leninská teorie médií, byl to myslím i zápočet. A tam pár takových správných pouček bylo, například, že masová média lze definovat jako kolektivní propagandista, agitátor, to nás nepřekvapuje, to je normální, a to třetí, organizátor. Aha. A tady si myslím, že kolem těch demonstrací ta role kolektivního organizátoru, který zval na ty akce, připravoval, který je pokrýval živě a tak dále, to tam ten přístup zvláště některých médií, zvláště těch státních, byl teda hodně speciální, hodně zajímavý. Nevím, jestli podobně referovali třeba i o žlutých vestách, nejsem si tím jistý. Kdyby si vás tam pozvali, což by oni stejně neudělali jako praví demokraté, si tam zvou jejich oblíbence, jako třeba Radka Bangu si pozvali na tu Letnou s jeho excelentními texty, písní jako, a teď se omlouvám, dáme si zacpou uši, pánové, prominou, Radek Banga a jeho excelentní texty typu Prcat, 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 anebo Mrdám tě, což natočil s dalším reperem Marpem. To jenom vybírám dvě písně ze Zlatého fondu českých národní písní, Pražské kafilérky. Ale kdyby si vás tam pozvali, šel byste tam, měl byste odvahu tam vystoupit, i když vlastně jste názorový oponent na té Letné?
Já jsem... Mám hodně nedostatků v životě, určitě i v charakteru, ale nedostatek odvahy mezi ně nepatří. Akorát nevím, jestli bych tam šel poté, co vykřikovali proti tomu mému zvolení. To já pak už v takové chvíli nevím, jestli je přesně debata to, po čem oni touží. Pokud by se tak stalo ještě předtím a měli by názory jakýkoliv, tak já nemám problémy diskutovat s kýmkoliv. Já spíš mám pocit, že někdy lidi mají problém diskutovat se mnou. Jako jsem tuhle byl 20 minut teďkon v jedné televizi, v televizi Prima, s předsedou jedné té extremistické strany zelených, a to byl člověk, který za celých těch 20 minut nebyl schopný se podívat do očí a komunikovat normálně, seděl vedle mě metr, ale prostě to jak jako nejsou schopni ustát ani tu fyzickou přítomnost někoho takového tak strašného, někoho, kdo může mít názory na tak strašně jasný přece věci, které my všichni víme, úplně jiný, no to, co to musí být za netvora, jo. A já tohleto chování těch lidí znám, no. Prostě oni jsou při osobním kontaktu velmi, velmi nejistý a o to víc pomlouvají za rohem. No, oni totiž jsou vychováváni jako takzvané skleníkové květinky v rámci jakési přehrady, která je odděluje od všech těch hrozných věcí, které se v tom světě dějou, a oni přece takový nejsou, oni jsou ti laskaví, milí. Jo, a ono je to vlastně i v rámci těch určitých informačních konfliktů. Já jsem se třeba teď dočetl, že existuje něco jako mediátor ve třídách, že když nějaký kluk třeba hodí sešit nějakému druhému nebo prostě hrozí nějaká hádka, tak už tam nastoupí ten mediátor mezi ně a snaží se ten konflikt mezi nimi urovnat. Jo. A takovýmto způsobem oni nezvládají ty ministresové situace v rámci té školní výchovy, tyhle ty věci, a potom samozřejmě potom, když vstoupí do toho dospělého věku, no, tak potom nejsou schopni už uhádat ani ty základní elementární diskuzní platformu nebo diskuzní oponentský názor, pokud něco takového vůbec mají za tu dobu. A nejsou schopni zvládnout takové ty ministresové situace, to se třeba promítá i do počtu sebevrážd, kdy prostě nejsou schopni se vypořádat s banálním rozchodem, byť to není banální záležitost samozřejmě, ale stává se to, každý z nás to prodělal, rozchod v 18, 20, 22 letech. Oni páchají sebevraždu, skáčou pod vlak i díky těmto záležitostem, špatné známce a tak dále. No, to taky chtějí Piráti zrušit matematiku, že? Protože to by je taky stresovalo, potom zrušíme opravdu všechno, co nás stresuje, a takové ty vypořádávání se stresem potom rezultuje i v to, že vlastně oni, ta mladá generace není schopná už jaksi vstoupit do kolbiště s oponentským názorem, protože oni prostě na to nemají psychicky. Je to pravda, ale je to ještě celý složitější. Sice nejsou schopní řešit problémy jako v mezilidském styku, ale o to jsou často oprsklejší a drzejší. A přesto to jde jaksi dohromady. Já musím říct, že já jsem nikdy jako úplně, co jsem byl velký jako flaška od piva, tak jsem nikdy neměl problém se s někým přijít. Ale dodávám, v jistým ohledu klidně by mě někdo za takovou skleníkovou květinku považovat mohl, protože prostě maminka i táta mě prostě vždycky vychovávali v takovým běžným občanském styku spíš trošku k plachosti, takže to vůbec neříkám jako chválu, já si myslím, že to je spíš malinko moje osobnostní vada. Já nejsem schopný třeba si postěžovat, když mě někdo bere v hospodě, nebo když mi něco špatně dodá, přinese a tak dále. To vyzkoušíme po rozhovoru, půjdeme do hospody, já nemám se někdo obere. Já nemám rád tyhle kverulanty, co prosím vás, starý, to není v pořádku a tak dále. Teď jsem zrovna včera přijel z jednoho šumavského hotelu, A vím, že prostě já bych se nikdy nepřihlásil, že tamhle něco prostě je, tamhle něco chybí. Prostě holcem... Je to v té natuře. Mí rodiče zanedbali v tomhle smyslu nějakou moji asertivitu a já svý zájmy
zájmy nejsem zvyklý prosazovat. Názory, to jo. Vy jste se před několika lety sám účastnil dvou demonstrací. V čem spatřujete tyto protesty Milionu chvilek jako odlišné od těch, které jste absolvoval? Jedna z těch demonstrací byla namířena přímo proti tehdejšímu ministru financí Babišovi. Ano. A to ne, protože mluví blbě česky a je mi nesympatický, ale kvůli konkrétním krokům. Kvůli EET to bylo. Kvůli EET, kvůli zákazu kouření, kvůli kontrolním hlášením, demonstrace na Václavském náměstí. Mediální pokrytí, tak mediálního pokrytí se tato akce nedočkala. V televizi se nemihla, natož dopředu, že by tam někdo zval. Pořádala to tehdy strana soukromníků a svobodní. To asi nebyli ty praví svolavatelé, i když Terč byl, jak se zdá, z dnešního pohledu už ten správný. Ale prostě šlo příliš o konkrétní, podle někoho konkrétní věc. Když to tady lidi jdou demonstrovat, kvůli tomu, že si myslí, že nějaká paní, který je přes 70 let, bude páchat kriminální čin tím způsobem, že bude zneužívat svoji funkce ministryně spravedlnosti a protiprávně manipulovat nějaké vyšetřování. To je tak jako odtržený od toho, co oni prožívají, co se týká jejich životů, s čím se fyzicky stýkají, to je tak vymyšlený úplně, taková jako teď zase mají, teď málem bude, já nevím, jestli za chvíli bude milion lidí kvůli tomu, že jeden ministr, který ho nikdo nezná, nenahradí druhého ministra, který ho nikdo nezná. Ježíš, marda, to mi ani neříkej. A ze všeho se prostě z takovýhle znakových věcí se prostě dělají témata a z toho, co se týká našich životů, skutečně druhá demonstrace, který jsem se zúčastnil poslední dobu, byla pěkná demonstrace proti zákazu kouření v hospodách. Tady bych asi předeslal, že jsem nikdy v životě nekouřil. Já taky ne, já taky proti tomu vystupuji. A jsem zásadně proti tomu, aby byli majitelé hospody omezovaný v tom, že nabízejí službu, kterou je někdo ochotný přijmout. No nemusí. Jako, tak pokud prostě nemám rád nahatý slečny, no, tak asi nepůjdu do bordelu nebo na striptease. Pokud mi vadí pil a jsem alergik, tak nebudu chodit do skleníku. A pokud nesnáším disco a hluk, tak nebudu chodit na diskotéku, to je snad normální. To není povinný někam jít. Ale některý lidi mají pocit, že to mají jako nárokový, že přijdou kamkoliv a budou se domáhat svého. Že prostě můžou chtít službu, kterou ale přitom nikdo nenabízí. Já prostě, když přijdu k nějakému baráku a nic v něm nebude, tak v něm nemůžu vyžadovat nekuřácké občerstvení. Prostě tam nic není. No a on tam pak někdo zřídí kuřáckou špiluňku a mně tím vzniklo právo na nekuřácké občerstvení. No nevzniklo. To tam se nabízí jiná služba pro jiný typ zákazníků. Nevzniklo mi s tím žádné právo. Pokud by existovalo právo na nekuřácké občerstvení, musel by síť takových občerstvení provozovat stát. Stát za svý peníze. A to v každé vesnici, i v lese třeba. Představ si, že lesem jdete s dětma a taky nemáte šanci se nikde najíst a napít v nekuráckém prostředí. Že tam nic není. Prostě jsou tam jenom stromy. A to by se mělo nějak řešit. No, já si myslím. A čili tohle to pro mě je věc, která se týká i životního stylu. Rozbíjí to lidský pospolitosti, trhá to party, staví to lidi proti sobě. A to bylo pro mě téma k demonstraci, protože to má pro mě i určitou symbolickou hodnotu. Ale já nejsem nějak schopný jako jít na demonstraci, která je evidentně vlastně prorežimní, futrovaná oficiálníma strukturama, vlastně. A národníma i jinýma. Prostě já bych si připadal blbě, no? Já bych si připadal jak na manifestaci na 1. máje někdy v roce 75.
Co se týče Andreje Babiše, už se blížíme ke konci našeho rozhovoru. Do jaké míry myslíte, že je Andrej Babiš ochotný dostát politice, která se vymezuje proti masově organizované migraci ve světle jeho dotací z Evropské unie, která mu v případě odporu proti té migraci může na ty dotace sáhnout, čehož jsme mimochodem svědky návrhy auditů Evropské komise, podle kterých má vrátit, myslím, všechny dotace od roku 2017. Myslíte, že ho takhle dokážou zlomit? Víte, všechny dotace jsou zlo a rozhodně nikdy se nemělo připustit, aby jakýkoliv soukromý podnikatel dostával veřejné peníze. Prostě má mít to, co se vydělal. A veřejné peníze mají jít jenom do veřejného sektoru. To je moje hluboké přesvědčení. Nemůže jeden konkurent být zvýhodněn proti jinému, že dostane peníze daňových poplatníků. To se nikdy nemělo stát ani na národní úrovni, ani na unijní úrovni. Takže pro mě je zlem a vlastně zlodějinou jakákoliv dotace tohoto typu. To tedy za prvé. A na tu vaši otázku, já nevím, do jaké míry premiér Babiš tu svou antimigrační politiku a tak trošku i antibruselskou, nakolik myslí upřímně. Možná do značné míry i ano. Já ho neznám, nechci mu křivdit. Možná ano. Ale otázka, jestli mu můžu věřit. Právě proto, že má velké zájmy. To je právě ten problém, když si zvolíme člověka, který je hodně zranitelný. A on je zranitelný těmi, kteří můžou došlápnout na jeho podnikání. A já bych velmi bedlivě pozoroval teď jeho některé kroky, právě v oblasti masové migrace a bruselské integrace, protože jestli začne teď premiér měknout, tak budeme vědět, k čemu ten veškerý tlak těch milionů chvilek a těch různých auditů, k čemu byl dobrý. Byl dobrý právě k tomu, aby vyměknul. Může ale dojít přesně k opačnému faktoru, prostě člověk je jenom člověk a že se šprejcne a zasekne a možná v té migraci bude přísnější, než jak by odpovídal jeho vlastním názorům, prostě protože se urazí. Ale otázka je, jestli pak neskřípnu ještě víc. Protože pokud by vyměknul, tak by ho to zase bolelo na domácím hřišti, že v rámci elektoráty. Já bych si moc přál, aby ta vaše věta platila. Já bych si moc přál, aby ústupek ve věci právě masové migrace a bruselské centralizace, aby každého bolel. Ale k tomu toto lidé nesmějí říkat jenom u voleb. Já si myslím, že je třeba, aby když teď cítí ten tlak z jedné strany od Bruselu a od chvilkařů a měl pocit, že se na něj tlačí pořád z jedné strany. Já si myslím, že my, kteří vidíme věci opačně, tak musíme vyvíjet efektivní tlak na něj. Z té druhé strany. No. Protože musí mít každý den pocit, že pokud v těchto věcech ustoupí, tak za to krvavě zaplatí. A že to není tak, že tam těm ustoupí a bude mít pokoj. Pokud tam těm ustoupí, tak nebude mít pokoj od nás. A to si myslím, že takovýhle hlas má od lidí, kteří se dívají na svět, jako my, má zaznívat, že mu to nedovolíme. Jenom poslední taková trošku nepříjemná otázka, protože o Andreji Babišovi se tvrdí, jaký to byl estébák, agent, krycí mano Bureš a tak dále. Ale když jsem si rozklikl server Úřadu pro studium totalitních režimů, tak jsem tam našel i vás v evidenci vyhodnocovacích a statistickou evidenčních útvarů pod krycím jménem Láďa, číslo svazku 41895 a 42884, datum narození 17. prosinec 1959. Jak je to možné? No to oba dva svazky, o kterých mluvíte, tak byly na mě vedeny jako nasledovanou osobu, na nepřátelskou osobu, takže tak je to možné. Prostě jsem se choval svobodně, žil jsem veřejně a měl jsem mezi svými spolužáky i dokonce jednoho přímého agenta, jednoho a dalších několik donašočů, tyhle ty svazky znám a pokud je možný se do nich podívat, tak ať se do nich kdokoliv podívá. Já si myslím, že tohle mi nikdy v životě nikdo nepřipomněl. Připomněli mi něco jiného. No totiž vy jste poprvé uvedl v rozhovoru 2. března 2003 pro server aktuálně.cz, že jste obdržel negativní lustrační osvědčení. No to jsem obdržel samozřejmě už někdy v tom roce 92, jinak bych se nemohl
stát šéfem úřadu pro vysílání a jinak bych nemohl být celý život potom v dalších mnoha jmenovaných funkcích. Musím říct, že a to se týká něčeho jiného, to se netýkalo těch svazků, o kterých mluvíte, to se týkalo jiného svazku a to je, že mě STB bez mého vědomí, podobně jako třeba Václava Havla nebo spousty jiných lidí, nebo Petru Buzkovou, nebo třeba vím, ale týká se to mnoha tisíců lidí, bez jejich vědomí vedla v kategorii kandidát tajné spolupráce. Ty lidi o tom nevěděli. A někteří z nich zažili to, čemu se říká vázací akt. To znamená, fakt přišli a řekli, hele, tady mám, tady tohleto, podepiš spolupráci. Já jsem ten vázací akt opravdu zažil a spolupráci jsem odmítl, což myslím, že v těch svacích je a dotyčný stébák to i potvrdil při nějakých výsledcích a dali tu věc k ledu. Nicméně, když se potom v roce 91 a já jsem byl poslancem České národní rady, když se rozhodovalo, a žádný lustrační zákon tehdy nebyl, rozhodovalo o tom, že by s tím lustračním problémem se mělo něco dělat. A že pořád vázne nějaký zákon a že by bylo dobré si na lidi v zákonodárných sborech tohoto typu došlápnout. A tehdy ještě v klubu Občanského fóra, který tam měl ústavní většinu a rozhodoval se v něm o všem, tak tehdy zavládla debata, jestli do té kategorie těch prověřovaných bude taky zahrnuta kategorie kandidátů tajné spolupráce. Tehdy jsem se přihlásil, aniž by mě k tomu kdokoliv nutil, a neznám žádný jiný případ, nevím o někom, kdo by to udělal z těch tisíců lidí, kromě mě. Přihlásil jsem se a řekl jsem, nemám žádný přístup do svazku, ale jsem si jist, že jsem v této kategorii musel být, protože jsem zažil ten vázací akt. A přesto, že vím, že se mě to bude dotýkat přímo, žádám, aby tam ta kategorie byla zahrnuta do tehdejšího usnesení České národní rady vyzývající k odstoupení, bleble a tak dále. Protože jsem říkal, představte si, tam je spousty lidí, kteří byli v té kategorii a nestačili přestoupit mezi agenty, jenom protože to prostě nestihli. Že přišel 89. a tyhle ty, že by měli vypadnout, co když celý 2-3 roky pilně donášeli. Takže na tento můj návrh, na základě mé autentické zkušenosti, to tehdy tu kategorii kandidátů zahrnuli. A já tehdy, se podobně jako další, jsem byl vyzván k tomu, že jsem si měl zvolit dvě věci. Buď odejdu z České národní rady a bude ticho po pěšině, anebo že oni to zveřejnějí. Já jsem si vybral třetí možnost. Zveřejnil jsem to sám a odešel. A protože jsem řekl, že chci maximálně pomoct tomu procesu odhalování těch spolupracovníků. No. Druhý den potom, co byl přijat zákon lustrační, druhý den jsem si podal žádost o lustraci. Podle tehdejší zákon měla být vyřízena do měsíce. Čekal jsem rok. Za tu dobu jsem nepřijal žádnou práci, byl jsem nezaměstnaný, neměl jsem žádný příjem. Protože jsem byl přesvědčen, že si to musím vytrpět. A že by to měl takhle, se měl chovat každý, kdo má nějaký takový podobný problém. Po tom roce jsem negativní lustrační osvědčení obdržel a mohl jsem se stát tehdy vedoucím úřadu pro vysílání. A uplynulo dalších několik týdnů, což bylo pro mě velké štěstí. A na přání a na základě iniciativy tehdejšího prezidenta Václava Havla, jinak také kandidáta tajné spolupráce, byla tato kategorie z lustračního zákona vyňata. Naštěstí já jsem dostal to
negativní lustrační osvědčení ještě předtím. A to na základě posouzení komise ministerstva vnitra, do které spadali všichni ty kandidáti. A ta komise měla posuzovat případ od případu, jestli ten člověk byl nebo nebyl spolupracovníkem. Já jsem dostal ten papír, že jsem nebyl. A teprve poté, což taky spousty těch mých životopisců nechápe nebo nechce pochopit, teprve poté ta kategorie byla zrušena. Čili já to osvědčení mám negativní ne kvůli tomu, že pak celá ta kategorie vypadla. Já jsem ho dostal už předtím, dokonce několik týdnů předtím. No to, že například i na mé Wikipedii tato informace je, nikdo by se to nedověděl, kdybych to nezveřejnil tehdy sám. A nikdo to spoustě dalších lidí neví do dneška. Nikdo tehdy nevystoupil s tím, já mám takovou zkušenost a chci tomu procesu pomoct nějak a prospět. Ne, prostě jenom spíš kličkování, zatloukání a tak podobně. A skoro si ani neumím představit, co jsem měl po tom roce 90 v tomhle smyslu udělat nějak líp teda. A jenom je líto, že za prvé nikdo jiný to takhle neudělal a za druhý i tohle stojí za to někomu, aby vytvářel odér toho, že jsem měl něco se stébákama, protože to už si stejně dneska nikdo nepamatuje, jak to bylo, jak tyhle procesy probíhaly, hlavně když můžou takovýhle slovo říct. No, takže prostě, jasně. Takže jedna z prvních věcí, kterou když si člověk otevře Wikipedii, tak tam vidí tohle, no když si otevřete Wikipedii na heslu Václava Havla, nevím, jestli to tam je, protože to mě to ověřitelné. Ono je potřeba nepřeexponovávat tyto záležitosti na úkor jiných skutečností, jako je já třeba... Já si myslím, exponujeme. U někoho se to dělá, u někoho se to nedělá. To jo, to je sice pravda, ať si to dělá stejně, ale já si asi myslím, jako nebuďme k tomu zase příliš smířliví. Věci se staly a je třeba za ně jiný zodpovědnost, i když třeba probíhaly před 40 lety. A pak ještě jednu věc. To, že se o tom mluví a to, že občas nějaká taková věc vyplave, tak se aspoň zjistí pravdivá podstata některých těch příběhů, což je mnohem lepší, než když jdou podivní fámy a je možný někde na internetu mluvit o komkoliv, jakkoliv. Jasně. To tak je. Prostě existuje bloger na iDnes, který o mě napíše, že jsem byl spolupracovníkem STB a nic se neděje. No, já se o něm myslím, že je prase. No. Poslední otázka. Co si myslíte o stávající atmosféře ve společnosti, kde jsou lidé napadaní kvůli politickým názorům? Když proklikáváte různé internetové diskuse, právě jak se zmínil toho blogera, myslíte, že se ty zákupy budou prohlubovat a ten, kdo ovládá ty bagry na hloubení příkupu, kdybych to takto metaforicky zakončil, jsou korporátní média, co ovládají ty bagry. Zatímco vy třímáte v rukou jenom nějakou lopatu, kterou se snažíte zahazovat ty příkopy, ale přece jenom ty korporátní bagři, ty příkopy hloubějí rychleji, než je stihnete tou lopatou zasypávat. Takže jak to vidíte vy teď v současné době? Víte, tady existují dva procesy. Jeden ten proces, ten je zhora. Ten je důsledkem utahování šroubu bruselské centralizace a s tím související vytlačování legitimních názorů někam mimo legální politické hřiště, mimo společenský diskurs a politický. To je jeden proces. S tím nějak bojovat můžeme, někdo je slabý v tom, někdo trošku silnější. Toto je soupeř vážný a bez nějakých velkých politických změn se tohle nezmění. A pak je opačný proces, no podobný proces, ale z opačné strany ze zdola. A za ten si tak trošku můžeme my všichni. A to je zahušťováním té komunikace. Kdy lidi, kteří se vlastně vzájemně ani neviděli, nikdy si nic neudělali, nic o sobě pořádně nevědí. Nevědí, jak ten člověk se chová, jako když si jde koupit rohlíky, nebo když je s rodinou, nebo když je někde s kámošem a fotbale. Nevíme o sobě vzájemně nic a přesto jsme schopní si přečíst někde na internetu, co je schopný někdo napsat o
od člověku, který ho nezná, jak je schopný vyhrotit tu debatu. A tohle si dělají lidi tak trošku, ano, pod vlivem té celkové atmosféry, která přichází z hora, to jistě ano. Ale tohle už si děláme sami. A tak si říkám, protože nemůžeme vždycky změnit to, co na nás tlačí a padá ze zhora. Ale můžeme aspoň v mezích svého vlastního individuálního dosahu pokoušet se jako ten svět aspoň nezhoršovat kolem sebe. A i v tom jako běžným kontaktu prostě jako občas někdy ubrat. Jo. A hlavně jedna věc, všimněme si, jak strašně snadno debaty přeskakujou z věcní polemiky v osobní. Někdy lidi to mají naprosto propletený. Já musím říct, že tohle mě vždycky hrozně vadilo. Já jsem byl schopný se s někým s nejbližšími kolegy někde v práci pohádat skoro do krve. Téma skončí a jde se na novo. No, a nikdy jsem s tím neměl problém. Záhy jsem zjistil, že ale jsou lidi, kteří to mají jinak. A že v nich zůstává nějaká hořkost, kterou oni nedávají hned nějak hlasitě najevo, ale ona pak někde vyplave, protože se někde kumuluje. Nějaká prostě nějaká křivda, nějaká hořkost, že tady ta polemika dopadla tak a že tohleto. Musím říct, že tohle je mě docela cizí a moc bych si přál, tak mám mikrofon tady před hlavou, tak člověk může říct různý přání, milý Ježíšku nebo něco takového. Tak já bych si přál, když v tomhle jsme uměli ubrat, protože ten tlak ze zhora, ten působí na nás, na všechny, tak co bychom si to ještě zhoršovali. Dnešní pořad bych rád zakončil jedním citátem, který až prorocky a možná i vizionářsky trefně vykresluje dnešní sfanatizovanou pražskou kafilérku, možná trošku Javeljugend, pokud bychom to tak nazvali, a podtrhuje to, čím jste si vy sám osobně byl nucen projít. Ten, kdo věří, že ví, jak spasit svět, časem dospěje k tomu, že se začne cítit být oprávněn používat násilí. Paul Václavek. Pane Jakle, já vám děkuji, že jste přišel. Mějte se moc hezky. Já taky děkuji a děkuji za ten pěkný citát. To je teda paráda. A přeju vám, ať se vám ve všem daří a hlavně hádejme se, ale nebouchejme se přitom. Já myslím, že jsme to při našem rozhovoru ukázali, ani jsme nebouchali do stolu přitom. Takže hádejme se, nebouchejme se a mějte se hezky a díky, že jste přišel k nám. Zdravím všechny posluchače a děkuji za pozornost a vám děkuji za milé pozvání. Díky. Ladislav Jakl, člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání a také šéf Centra společenských studií Institutu Václava Klause, nás provázel dnešním večer, dělal nám příjemného společníka. My věříme, milí posluchači, že se vám tento pořad líbil. My budeme samozřejmě rádi, když ho budete sdílet i na sociálních sítích, ať už zavítáte na naší stránku do našeho rozhlasového archivu, kde si můžete tento rozhovor stáhnout ve formátu MP3 na stránce svobodný-vysílač.cz, ale můžete se rovněž vypravit i na náš YouTubeový kanál a tady si můžete stát nejenom tedy odběrateli našeho kanálu kliknutím na takové červené tlačítko v horní části obrazovky, ale můžete také poslouchat a sdílet pořad s panem Jaklem, s Ladislavem Jaklem na sociální sítě, abychom prostě dávali průchod i těmto názorům, tomuto názorovému spektru, protože my za sebou nemáme velké sponzory pana Zdeňka Bakaly, jako zmíněný Respekt, ani mediální dom typu Mafry, prostě my jsme nezávislé alternativní médium, a tak budeme rádi, když budete pana Ladislava Jakla sdílet i díky třeba nám. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, já se s vámi loučím a těším se příště s vámi opět naslyšenou.